Dobrý den u regionálního magazínu. Před námi jsou události, které zachytila kamera regionální televize TVS. Letecké muzeum v Kunovicích přešlo ze Slováckého muzea pod správu zdejšího aeroklubu. Kunovická radnice zpracovala studii jeho budoucího rozvoje. Letecké muzeum v Kunovicích je unikátem, který láká k návštěvě zájemce nejen z České republiky. Technické skvosty ale nejsou v nejlepší kondici. Na travnaté ploše u kunovického letiště totiž nemají veteráni ty nejlepší podmínky. Už před časem se tak zvedla velká vlna diskuzí, kterou rozvířila především iniciativa Zachraňte letecké muzeum. Už tehdy město Kunovice ve spolupráci se Zlínským krajem slíbilo zpracovat základní materiál, podle kterého by se mělo při záchraně muzea dále pokračovat. Nově navíc dostal exponáty pod svou správu na místo Slováckého muzea Kunovický aeroklub. Samozřejmě i město, i Zlínský kraj si uvědomuje, že to muzeum nejen potřebuje, aby se dobře provozovalo, ale je na čase, aby se kultivovalo, aby bylo nejenom, aby se zachránili exponáty, ale aby se vytvořilo tam opravdu důstojné zázemí i třeba pro návštěvníky a tak dále. Právě o možnostech a budoucích způsobech využití hovoří takzvaná koncepce rozvoje muzea. Tu už má kunovická radnice v rukou. Za její zpracování dala více jak 200 tisíc korun, polovinu tedy 100 tisíc korun, přitom formou dotace poskytl Zlínský kraj. Jsou tam stanoveny jednak strategické cíle, jednak vize, jsou tam také je tam i časový harmonogram, jak bychom k té realizaci mohli přijít, ale důležité je to, že kraj si uvědomuje, jak je to atraktivní to muzeum a že by se dalo využít nejenom k tomu, aby se reprezentovala ta historie leteckého průmyslu, ale i ta jeho současnost, která je neméně zajímavá, ale také, že by se to dalo využít i k edukačním záležitostem, protože chceme tímto projektem vlastně přitáhnout mladé lidi, děti k letectví. 26 civilních i vojenských letounů by tak mělo doplnit vhodné zázemí pro návštěvníky, a to včetně například interaktivních exponátů, vzdělávacích panelů a pomůcek, ale také celá řada prvků, které zajistí, že poznávání historie bude probíhat zábavnou formou. Zcela konkrétní projekty nebo přesné termíny realizací ale dokument zatím neuvádí. Já pevně věřím, že se nám podaří ve spolupráci se všemi, nejenom se Zlínským krajem, ale také se Slováckým aeroklubem, ale také s firmami, které se věnují letectví a třeba i se školami, že se nám podaří tento projekt dotáhnout do konce a že to bude opravdu velmi dobrá reprezentace pro Zlínský kraj. Sál v Domě dětí a mládeže ve Strážnici zaplnili děti, které si rády hrají s autíčky. Konala se v něm totiž tradiční soutěž dálkově řízených modelů. Malí a mladí vlastníci autíček na dálkové ovládání si o víkendu zasoutěžili ve Strážnici. Zdejší Dům dětí a mládeže pro ně totiž uspořádal už 11. ročník závodu dálkově řízených modelů. Děti nejčastěji předvedly své vánoční dárky. Ty děti vlastně to, co dostane autíčka i třeba na Vánoce a tak dále, tak tady to můžu prodat a můžou si zajezdit a zkusit si, a není to jenom tak jednoduché a lehké, protože i ty rodiče, když to potom zkoušejí nakonec, tak zjistí, že to je opravdu složité, levá, pravá, koordinace rukou a tak dále. Trať nebyla vůbec jednoduchá, měla několik záludných míst. Někteří soutěžící projeli opravdu bravurně, jiní potřebovali pomoc rodičů a další zařadili zpátečku. I pro malé závodníky byly nakonec připravené medaile a poháry. Modeláři se ve Strážnici setkají znovu už tuto neděli, kdy se v tělocvičně základní školy Školní uskuteční třetí ročník přehlídky jejich modelů. Kunovská radnice se rozhodla proměnit svůj městský časopis. Nejenže bude od nového roku s barevnými fotografiemi, ale navíc jej dostane každá domácnost do schránky zdarma. Radnice v Kunovicích se rozhodla přijít v novém roce s inovovanou verzí svého magazínu Kunovian. Lidé se mohou těšit na mnohem atraktivnější vzhled, ale i na jinou formu distribuce. S prvními změnami začalo město už v lednovém čísle letošního roku. Od nového roku vychází časopis v jiné barevnosti
Do konce roku 2014 byla barevnost 2 plus 1, to znamená jedna, na každé druhé straně byla jedna přidaná barva, v tomto případě modrá. Od nového roku to bude tak, že každá druhá strana bude plnobarevná, to znamená, budou tam barevné fotky, u těch nás to trápilo nejvíc. Celobarevný ale Kunovjan nebude. Podle radnice jsou barevné texty zbytečné a navíc tento tisk výrobu značně prodraží. Obsah nebo rozsah časopisu se nijak zásadně měnit nebude. Pracuje na něm ostatně pečlivě celá redakční rada, která se na radnici schází minimálně jednou měsíčně. Co se ale mění dost zásadním způsobem, je distribuce kunovského magazínu. Ten nově najde ve schránce každá domácnost. Dosud se Kunovjan prodával normálně v malou obchodní síti. Od druhého čísla roku 2015 bude volně distribuovaný do schránek domácností v Kunovicích, do všech schránek bezplatně. Obsah Kunovjanu ale mohou podstatně ovlivnit také občané. Jejich příspěvky město uvítá. Z toho důvodu už asi 8 roků je hned na titulní stránce každého Kunovjanu dole v zápatí takový modrý proužek s mailovou adresou a výzvou napište nám. Takže my bychom byli velmi rádi, kdyby nám čtenáři psali trochu víc, než píšou. Občas někdo napíše něco, ale po hříchu líbilo by se nám, kdyby toho bylo mnohem víc. Kunovjan v novém kabátě do všech schránek mohou lidé v Kunovicích očekávat v únoru. Po vánočních svátcích u nás tradičně zahajuje plesová sezóna. Jednou z prvních akcí tohoto druhu je pro obyvatele Tvrdonic i nově zorganizovaný obecní ples. Ten se v malé vesnici na Podluží konal minulou sobotu. Historicky první obecní ples zahájil o víkendu taneční sezónu ve Tvrdonicích. Místní zastupitelé se pro jeho uspořádání rozhodli po úspěšných loňských oslavách k výročí obce. My na základě zájmu občanů, kdy v loňském roce jsme udělali ples k výročí 750 let obce, a jelikož byl zájem, aby obec pokračovala v takové akci, tak vlastně v letošním roce uděláme jakoby první obecní vlastně ples. Je to první ročník i zahajujeme sezónu ve Tvrdonicích v podstatě plesu jakoby novým rokem 2015 a tradici to určitě nemá, protože obec nikdy ples jako takový nedělávala, dělávali je vždycky společenské organizace, zahrádkáři, myslivci, rybáři. Slavnostní večer zahájila místní chasa krátkým tanečním vystoupením. Pro přetančení si mladí chlapci a děvčata vybrali první a druhou část moravské besedy. My jsme si řekli, že ukážeme besedu tak, jak vypadala kdysi na Žofíně. Oni, ty naši vlastenci, i nepřipravovali pro nás na vesnici. Všichni víme, že obrozenci, pan Neruda a Alek a spolu připravovali pro děti z pražských měšťanských rodin. Takže jsme si ji připravili ve společenském oblečení a myslím si, že jak pro tanečníky, tak pro diváky to byl zas úplně jiný zážitek. Hudební doprovod obstarala skupina Echo Band ze slovenského Šaštína. Plesoví hosté mohli ochutnat lahůdky z bohatého rautu s občerstvením a také vína od místních i přespolních vinařů. Je to tak zhruba půl na půl, je to ročník 14 a ročník 2013. Sál dělnického domu ve Tvrdonicích byl obsazený do posledního místa. Na tanečním parketě i v přísálí se tak bavilo asi 200 plesových hostů. My to děláme spíše z toho důvodu, aby přišli opravdu všichni lidi se pobavit, navázat třeba nové kontakty, ale v podstatě pobavit se, protože se, myslím si, že se poměrně málo lidí setkávají už jakoby jak dřív na té návsi, takže to je jeden z těch důvodů, aby jsme udělali ten ples. Vedení obce věří, že letos nově zahájená tradice bude úspěšná i v dalších letech. To byl pohled na regionální dění. Děkuji vám za pozornost a na viděnou.